Loni jsem tady koupil kombiné pro mámu, lososový. Stejně ho nenosila Marťa, ne. Ovšem říká, že je to pro ní škoda. Vždyť to znáš. Tak pojďte, bráchové. No pojďte, teď už stejně nic nekoupíte. Všechno je přebraný, je pozdě. A víte, že se ještě musím stavit tady u Aminy. Dal bych si bušta. Teď? Já taky. Vyhladověli jsme. Tak jim dej peníze a nech je tu domů trefí, ne? No to trefí, ale... To by šlo, brácho. My na sebe dáme pozor. No, jasně. Tak dělejme, jde, víš, že pospícháme. Kluci to zvládnou, že jo? Jasně. Tak kluci, do 6 doma, nebo to slíznu za vás. Víte, že na vás mám dávat pozor. Ale to oni už všechno vědí, tak už je nechá, pojďme, jde. Proč mu říkáme, jde? Není to blbý? Asi, že je medovej, sladkej. A proč mu předtím říkala medvěde? Medvědi jsou silný, ale on zatím títko. To se tak nebere, když se to říká. Oni se asi děsně mluví. Veď, děsně. Tak prosím, tady to máme dvakrát. Ještě trošku horštice, plno tučné chuti. Tak prosím, pěkně a vrátíme naspátek. A specialita hotová, pánové. Dobré chutnání přeju. Děkujem. Možná se vezmou. Kdo? Honza s Aminou přece, neviděl se koukali na prstínky. To bude svatební hostina. Ale takovouhle dobrutku tam určitě mít nebudou. Nevěsta by si umastila závoj. Asi je němej, anebo je cizinec a neumíš si říct. Ještě mi zbylo, já mu jedno koupím. Jasně, běž. Kiki. Bezva. Je to jasný, cizinec, asi Maďar. A pořádně ladovej, asi ztratil prachy. Hele, kostka Maďary. Nejsem ten, kdo myslíte, že jsem. Kiki. Vlastně to ani nemůžete vědět, kdo jsem. Ale já vám to prozradím. Bezva. Moc mi to chutnalo. Bylo to moc dobrý. Kiki. Tak dělej, kdo seš a proč pořád říkáš to kiki? No normálně, kiki, kvůli ICSSCL. Co to blábolíš, kvůli čemu? Počkej, Martěne, třeba to je z děcáků, jako v televizi, však to bylo potom taky blbý. Depak, kiki, je spojený s ICSSCL. Je to identifikační centrála servisní služeb, člověčí lásky. Normálně a muží služba, dispečing. Musí vidět, kde jsem, ne? A co jako teda seš? No a Amore přece. Kiki. Pachatel člověčí lásky. Ale můžete mi říkat kiki. Já jsem tu na prázdninách mezi lidma, abych je poznal. Kluci, ale tahle vůně. Nemůžu ji vydržet. Dal bych si ještě. Máš to marný. Já už na další nemám. Stejně kecám. Nekecám. Kiki. Kecáš a kecáš. A nekecám. Naši náhodou mora mají v ložnici nad postelema malovanýho. A je nahatej a s lukem. Teď mu. Kiki. Začnu si myslet, že se s tý bezvabu mě hloupne. Teď je moc lidí a hodně moc z nich nás potřebuje. Je to divný, jako by si bez nás neuměli poradit. A tak se můžeme ulítat, stejně všechno nestihneme. A kolem Vánoc, to jsou panečku fofry. Lukem, to by se už žádný amor netrefil. Teď máme modernější věci. Jseš vadnej, viď? Normální pistolka s krámou. Promrňata. Vadnej? Normální? Tak sledujte. Vidíš tam ty lidi? Mami! Slovo a dostaneš na zadek, taková ostuda. Já ti říkám, že s tebou nikam nepůjdu. Přestaň, nebo dostaneš!
No a co má bejt? Tak sledujte. Tak pojď, Beruško, půjdeme, kam budeš jít. Hm? Vždyť já jsem se chtěl vrátit, neříkal jsem to, říkal. Maminko, půjdeme domů. To víš, Beruško, že půjdeme. To bych mohl stihnout ještě ten hokej. Pes vám, světo, jseš přijatej. Já jsem Tomáš a tohle je brácha, teda Martin. A říkám mu Marťan, protože je pořád vypulenej, kdyby se mu zamržel skafandr. Nech si toho, jo. Jseš ale dobrý, fakt. Takovouhle pistolku nemá nikdo na světě. Fakt? Protože se objevil zrovna tady. Kluci, ale tahle vůně, kluci, ta se nedá vydržet. Klobásy, mám doma ušetřený peníze a brácha taky. Zítra je přineseme a koupíme těch 10. Viď, brácho. Zítra? Tak dobře, zítra. Je to můj poslední den prázdný, pak se musím vrátit. Ki. Počkej, kamaráde, jsi přece kamarád. No jo, jsem. Tak co by si něco jako kamarád pro nás udělal? Udělal? Rád. Rád? Tak dobře, už nám teda do zítřka tu tvoji pistolku. Pistolku? To nejde. Proč by to nešlo? My ti ji přece vrátíme. Jenom do zítřka. Když nám ji půjčíš, přidáme 5 krásně voněvých klobásek navíc. Tak dobře. Zítra ve 3. Tady. Jseš pašák fakt a kamarád. Díky a neboj se, my přijdeme určitě. Nebojím. Ki. Stejně by se mi vrátila. Ale nezapomeňte. 15 voňavej. Jo, pozor. Jde nabitá na 3 rány. Jenom. To stačí. Stačí si tečím několik hodin. To bude doma průšvih. Nekoupil. Asi. Krucifix. Já už toho mám dost. No prosím tě, ty se taky musíš po celým bytě rozkramovat s těma svýma rohlíčkama. Tady se prostě nedá existovat. Já to cukroví dělám asi pro sebe, ne? Tak já se na to klidně vykašlu a udělám ti z kuchyně salon. Prosím tě, nebuď hysterická. Nech toho, kluci, do. Kolik měli bej doma? 6. No. A teď budou Vánoce. Ahoj. Ahoj, tati. Ahoj. Je, máme rohlíčky. Oh. Máš někde pečený? No jo. Hele, ochutnej. Nesměs je na posezení. Tati, co bys neuhád, koho jsme potkali? To bych neuhád. Koho? Nehodu. Někomu kupoval košily. No. Podívám na někomu. To kupoval asi sám sobě, ne? Těžko, všichni teď kupujou dárky. Vy jste byli taky kupovat dárky? Tati, netají z nás, rozumí. To se neprozrazuje. No dobře, když nechcete, tak nic neprozrazujte. Jo, a kde jste nechali Honzu? Šel jsem jenom k ním. On se z ní jednou zblázní. Tak pánové, učit se. Do večeře máte ještě spoustu času, takže... Ale tati... No. To není podstatný. Za 3 dny jsou prázdniny a to už je zkoušení zakázaný. Jo, zakázaný. Tak podívejte, jdeme. Jdeme.
Už zvoní Vánoce, poslouchejte. A tak vás prosíme, neskoušejte. Tak vážené panstvo by se rádo odpočinulo, že? Jenomže nadílka je, pokud vím, až v sobotu, takže si budete muset počkat. Náhodou, nikdo neskoušel, soudružko učitel. Nikdo, Pokorná? Tak za chvíli bude tvůj výrok nepravdivý, protože já zkoušet budu. Umíte málo už takhle, ještě vám budu ulevovat. To tak. Pamatujte si jedno. Matematika má jedno shodné s vrcholovým sportem, a to je, že taky vyžaduje každodenní trénink. Takže budu vlastně zkoušet pro vaše dobro. Děkujem pěkně. Prosím. Má snad někdo nějaké námitky? Prosím vás. Tak děje se něco, nebo jste ještě nikdy neviděli štafle? Děláme generálku rozhlasu, tak se na to trošku mrknu. Ticho, prosím. Tak ticho! Jenom si nemyslete, že kvůli tady tomu zmeškáme zkoušení, to tedy ne, Milánkové. K tabuli půjde Svoboda. Kraj. Tak nejdřív Martin. Já pro tebe snad příště pošlu kočár, aby jsme nestratili polovinu hodiny, než se sem laskavě dopravíš. Tiše, děti. No tak prosím tě. No tak už si vem křídu, smaž tady ten nesmysl a piš. Tiše. 12 26 krát 33 18. Slyšet vlastního slova, prosím vás. To tady vážně musíte dělat takový rámus a zrovna při matematice! Zrovna při matematice! Vstaňte. Vždyť spadnu, nechte toho! Vy tady plníme pracovní plán. Já vás prosím, nemůžete mít výuku! Mistře, snad jste si neublížil. Počkejte, já vám přidržím ty schůdky. Když dovolíte. To nemuselo být. Já jsem na štaflích jako doma. Trochu. Ale poslyšte. Já jsem Magda. Magdalena. Jiří. Říkejte mi Jiří. Jiří? Jiří? Žijo! Ukáž, Tomáš, jak jsi to udělal? Magdo, Magdaléno, vždy jsem toužil rozumět matematice. Vždycky jsem chtěl umět to, co kalkulačka. Dělení, zlomky, mocniny, logaritmy, množiny. Ale neměl jsem nikoho, kdo by mě tomu naučil. Jiří. Kdybyste věděli, jak moc jsem vždycky toužila šplhat. Po štaflích až nahoru. Jako motýlek. Jako motýlek. No to snad není možné. To mě co má, viděl jsem to. Co má, co jsi viděl? Nějakou pistoli, viděl jsem. Petře, do toho!
Šlásku, nespíš, nemáš právo. Teda, Hataši, to si vypiješ. Páni, s tím se dají dělat věci. Tak už to víte, je to pistole na lásku. Tak nám ji vrát. Na lásku říkáš, Svobodo? No, to je zajímavé. Svědčí to o tvé značné fantazii. Škoda, že takovou fantazii neproješ taky při zkoušení. Ať už je ta vaše pistolka na cokoliv, do školy prostě nepatří. To snad uznáte. No, tak mi dej. Ne, to nejde. Ta je naše. Dobře, dáte mi tedy žákovské knížky a tu pistoli pochopitelně taky. Ale soudružko, učitelko. Na konci školního roku vám ji vrátím. Ale ty žákovské knížky mi přinesete, Martina a Tomáši. Po hodině do kabinetu. Tak a teď všichni na místa. A než se vrátí soudružka Lumíková, ať jste tady sticha. Teda, holky, pistol na lásku, to je bezva. Škoda, že Hataš tak blbě mířil. Vezmeme si to ještě jednou od písmena B. Violončela, prosím, přesnější nástup. A pokuste se o citovější výraz. Ta symfonie je vánoční. Něžná, radostná, plná lásky a citu. Zkoušet před Vánocema, to se nám zdálo nespravedlivý. Nikdo dneska neskoušel, teda kromě ní. Kromě soudružky učitelky Lumíkové, chceš říct. No, a když vyvolala zrovna bráchu, tak jsem to vyzkoušel. A ty mi tady chceš namluvit, že právě po té tvé střele se seznámili. Kluci, to už si nemůžete vymyslet něco aspoň trošku lepšího. Je to pravda, všichni to viděli. Ale kluci, soudružka Lumíková je dospělá žena. A zkrátka ráda by se vdala, no a proč by se jí nemohl líbit zrovna ten mechanik, co zkoušel školní rozhlas? Lidé se seznamují různě. Ale co vy o tom víte? Vrátíte nám ji? Ruce vzhůru. Kde pak, kluci? Zásada na konci školního roku. Dřív ne. A jestli máte půjčenou, jak říkáte, tak je to chyba toho, kdo vám ji půjčil. Neměl to asi dělat. Naschledanou. Necoulejte se mi tady. Počkejte, kluci, pojďte sem ještě. Kdybyste měli, dejme tomu pravdu, a ta pistolka byla kouzelná, čemu by to bylo dobré? Já si myslím, že k ničemu. V té pistoli ještě jedna střela. Kdybyste nám ji vrátila, mohla byste si vystřelit. Třeba na sebe. Ale děte, co bych z toho měla? Zamilovat se kvůli nějaké střele. Já si náhodou myslím, že jednou potkám toho pravýho a do něj se taky doopravdy zamiluju. A nebude to vůbec kvůli žádný pistoli, ani kvůli střele, ani kvůli Amorovi. A myslím si, že to tak bude správné. Tak už se nemrečte a utíkejte domů. Hm? A tu pistolku máte u mě schovanou. Naschledanou. Takže vám děkuji. To by bylo pro dnešek opravdu všechno. Jestliže nám to půjde při vánočním koncertu, jako dnes, s citem a něžně, můžeme připravovat i to natáčení v rozhlase.
Já se pro tebe stavím na kolej. Tak pět, jo? Ani ne. Nebudu mít čas, musím zkoušet. Ale počkej, Amino, co blázníš? Přece jsme se domluvili. Co ty víš, třeba se jednou dostanu do symfoniáku. Můžeš mi pak po biletářce posílat kytky. Voňavý. Amino, no tak Amino, přece jsme se domluvili. Nech už toho, Honzíku, prostě jsem se rozmyslela, co bylo včera, to už dneska neplatí. Tak zítra, no. Zítra taky ne. Slečno Pekárková, půjdeme, ne? Ahoj, Janzo. Nazdar, brácho. No, vy jste mi tady ještě chyběli. Víš, spadli jsme do průšvihu a potřebujeme pomoct. Jde ho to přemluvit jednou... Šetři pohonné hmoty, Marťane, nikam nejdu. A už vůbec ne někoho přemlouvat. Víte co? Dejte mi pokoj. Co je mu? Je divnej. Co pak jsi to neviděl? Chápej, před chvílí se rozešli s Aminou. Tak to jsme teda v rejži. A úplně cítím, jak se s náma špaří. Kolik jste říkali? 20. Kusů? 20 kusů, tady na tácky. Kde máte ostatní? Jaký ostatní? No ostatní. Oni přijdou. A, to vám teda přidám. Bez vavůně. Těšil jsem se celou noc a celý den. Kikiki. Incidej. Dobrou chuť, kamaráde. Je jich 20 a mělo jich být 15. Je průšvih. Jaký? Tak mu to řekni. Stala se strašná věc. My za to fakt nemůžeme, když vlastně můžeme. Ale Dvořáková... To naše třídní víš. Dvořáková nám sebrala tu tvoji pistolku a nechce nám ji vrátit. Bude až na konci školního roku. No, tak jsme si mysleli... Nemohl bys si od nějakého jiného Amora pistoli půjčit? Nebo vyfasovat novou? My ti budeme denně kupovat jeden klobás. Jako odškodný. Denně tu jde dobrotu. Kikiki. To by šlo. Jenomže to nejde. Musím se vrátit. Kikiki. Ale vy si nedějte starost, kamarádi. Podívejte. Teda, kde jsi vzal? Vždyť jsem říkal, že ji zpátky dostanu. Ty, Kiki, ty si teda vůbec nezlobíš? Nezlobím, Kiki. To jsi dobrý, opravdu kamarád. Ty, Kiki, ty si teda vůbec nezlobíš? Třeba bys nám ještě pomohl. Rád, ale jak? Totiž ne nám, ale našemu bráchu Honzovi, víš? On je teď jasně nešťastný. No, a v ty pistole ještě jedna rána. Proč ne? Jsme přece kamarádi. Bez vás, já to bez spolech. Až je vystřelíte, tak se pistolka zase ke mně vrátí. Jedna jediná střela. Nesmíme se splést. A nemůžeme nic splést. Jde jenom o to, dostat Honzu kamně. Pak na ně vystřelíš a je to. Když já nevím, co zase nevíš. Jestli to tak má být? Já ti nerozumím. Co pak nevidíš, jak se Honza trápí? A nebo si chceš přičarovat Evičku Krausovou pro sebe. Myslíš, že nevím, jak se ti líbí? Seš vadnej, Marťane, fakt. Je tam jedna jediná střela, ta patří Honzovi, to jsme si řekli, ne? Tak je to jasný. Nevím, pořád o čem mluvíš. No právě o tom. Ty jsi nevšímala, jak Amina mluvila s Honzou. Nemá ho prostě ráda. Vůbec. Ani trošku. Jen se neboj, ona ho bude mít ráda. Ale Marťane, to nebude ono.
Zradila jednou, zradí po druhý. Já si myslím, že pro našeho Honzu není dost dobrá. No, je fakt, že jestli ho vyloženě nesnáší, tak to nemá cenu. No právě, víš, co říkala Uča? Náš Honza se taky potřebuje zamilovat doopravdy, aby to bylo to krásný. My mu jenom pomůžeme. Prosím tě, ještě dej dohromady střídní. Střídní? Proč ne? Ty víš o někom lepším? No, já nevím o nikom. Tak vidíš. Jenomže, brácho, uvažuj, co je u ženský důležitý. Všechno, ne? Aby uměla vařit třeba. A co pak my víme, jestli umí vařit? Nevíme. A třeba má 1000 příbuzných, všechnem dává. No jo, třeba má opíří zuby, viď, nasazovací. Brácho, hlavně je to učitelka. Byly by z toho jenom maléry. Na to my teď nesmíme koukat. Musíme myslet na to, co je pro Honzu nejlepší. Dvořáková je náhodou správná. A Sky taky. Tak co? Hele, krasavice jsou podezřelí. Těm se nikdy nedá věřit. Ty to víš, tak něco vymysli sám. Ty já nevím. Hele, brácho, jsi přece Honzovi pomocné? Chceš, aby byl šťastný? Ale... No jo. Víš, jak jsi mluvila? Honza by to určitě řekl stejně. Seš pro? Že seš pro? Tak dobře. Kvůli Honzovi. Ale stejně nevím, jak je chci zastihnout spolu. A to hned zítra, než nám tahle věc zmizí. To nech na mě. Při večeři. No, co je ti, proč nejíš? Já mám chuť, no. No, kluci, to se dělá jako mrňata, vážně. Tak, ty máš trému. Z čeho? Z koncertu? Ne, z Vánoc. Já když jsem byla malá, tak jsem trémou nejedla aspoň týden před Vánocemi. No, tak jsem se těšila na dárky. No, bráho, fakt. Třeba dostaneš Fiata. No to jsou nápady teda. Těšit se přece můžeš na úplnou maličkost, hlavně když nevíš, co to je. A ne, Honza je asi nervózní z toho, že u nás bude letos poprvé večeřet Amina, viď? No, ona asi nepřijde. Jak to nepřijde, ona pojede domů? Pořád něco měníte. Jo, brácho, máš přijít k nám do školy, za 3 dny. Já? A proč? Zase jste něco vyvedli, kluci. Ale nevyvedli. Vůbec ne. Zakládej školní orchestr a potřebuji poradit. Orchestr? A kde na to chtějí vzít lidi? To nám právě taky není jasný. To jdi, Honzíku, když to potřebujou. Taky nevíš, kdy se to může klukům hodit. A kdy tam mám přijít? Zítra. No to nemůžu. Potom už jsou prázdniny, musí to být zítra o velký přestávce. Je to hrozně důležitý, my už jsme to slíbili. No co máte za mě co slibovat? Prosím tě, tak nebuď takovej. Vždycky si říkáš, že když hraješ zadarmo, že ti to nevadí. No to mi nevadí, ale vadí mi, když někdo... A teď, když něco potřebujou ve škole, přímo z rodiny, tak... No tak tě, Honzu. On to ví, že půjdu. A dojezd to. Bezva, je na tebe spoleh. Dík a nezapomeň. Zítra o velký přestávce. Jo, a ještě než Amina. No, ještě by vás měla naučit slušně se chovat. Ačkoliv to je vlastně moje práce. No přesně, Senut. Já už si tu vážně začínám. Připadat jako trestanec, to není domácnost, to je kriminál. Jak vůbec můžeš něco takového? No a kdybych tu seděl jako pazes a tupě zíral, tak to bys asi taky nebyla spokojená, že? Ty totiž nemáš tu nejmenší snahu mě pochopit. Unavuje poslouchat to tvoje věční zvaní.
Kluci si toho taky nevšimnou. On na ně nesmohl mít pohled. Už ti za to nestojí. Prosím tě, buď tak laskavá, nech toho vydírání, pořád ty slzičky. Tady se už vážně nedá existovat. Mou vinou asi. Já tady asi vydám utršená jako odřetězu a hulákám na celý dům. No že to huláka, já že to hulákám, jo? Jestli tu někdo dělá nesnesitelný scény, tak to seš teda ty a ne já. Teď jsi se projevil pravdu. Teď asi jí nevím. To jenom doma si dovolíš ukázat. Nemá smysl vůbec diskutovat. No, to nemá smysl. To by patrně bylo nejvhodnější, kdyby se zvrátil tam, kde pro tebe mají víc toho. Já se snad nevážím sebe. Dobře, že jsme se rozhodli pro tu třídní. Už si to myslím taky. To bude pro Honzu nejlepší. Psaní velkých písmen však platí i některá zvláštní pravidla. S velkým začátečním písmenem se píší vlastní jména, názvy, bude velká přestávka. Dále i jména abstraktních pojmů, kdy je chápeme jako zosobněné postavy. Co by nebylo? S velkým písmenem budeme tak proto psát brá. Jména zvířat, například rek, pes, srzečka, veverka, bystrouška, liška. Takže s velkým začátečním písmenem se píší i jména pohádková a jména nadpřirozených bytostí. Například Karkulka, Kašpárek, Perun, Krakonoš a tak dále. Chápej, brácho, naši se včera v noci zase hádali, tak jsem... Ale kdo teď pomůže Honzovi? Tak víš tedy, Svobodo, s jakými začátečními písmeny napíšeš pohádkové bytosti Láska a její sestra Bolest? My jsme tu dva. To je hrůza, mít dva bratry v jedné třídě. No, Martine, pojď to napsat na tabuli. A to ještě neví, že jsme dneska v klinické škole tři. Kde pak tady dalo práci dát dohromady pár dětí, které dovedou trošku zpívat, když byla oslava založení naší školy, natož orchestr? No tak to jsem se tedy spletl, promiňte. Ale je to škoda. Kde jste to vůbec vzal, to vám řekli Martin s Tomášem. Ne, totiž ano, asi to někde slyšeli. To je divné. Pochybuju, že je na tom něco pravdy, jak vám říkám tady. No tak... Tak se nezlobte. Počkejte, proč jste říkal, že je to škoda? No, protože hudba je hodně a je škoda být bez ní. Dáte si kafe, že jo? Slyšíš, dělám kafe. Je dobré, naschodil nás. Teď, slyšel jsi, co řekla teď? Psst. Jak můžu něco slyšet, když ty pořád řveš? Bracho, ona řekla, že je ráda, že se potkali. Počkej a poslouchej. Ale Milánkové, to se dělá poslouchat u dveří kabinetu. Sypte do třídy. Sypte do třídy, už zvonilo.
znáš, Kiki? Akorát, že je trochu nahatej. Ahoj, Kiki. Kluci, kde se pořád zdržujete? Snad vás nezačalo zajímat umění. Nás zajímá všechno, brácho, to bys měl Kiki totiž vědět. Ale řekli jsme si přece, že budeme nakupovat, ne? To jo, jenom že já už nemám za co, ještě nemám nic pro mámu. Kidej to lososový kombinát, Lenská. Hele, tak si vemte tohle. Budete potřebovat o dárek navíc. Díky, brácho, dík. Marie totiž přijde k nám na večeři. Jaká Marie? No, Marie, že ti znáte. Vaše třídní, no. Tak se sluší, aby u nás dostala dárek, ne? To jo, to se sluší. Fakt, to je samozřejmý. Jo, kluci, co jste to dělali ve škole s nějakou pistolkou, nebo co to bylo? Nic, to byla jenom taková hračka. Ona se totiž ztratila. To nevadí. Jsme hračky stejně velký, ne?